Tak holky, ahoj, já vás zdravím. A jsem ráda, že jste našli čas takhle naživo. Spousta holek psala, že to nestihne, takže nahráváme. A chtěla jsem jenom říct, kdybyste měli nějaký dotaz, jako i teďka v průběhu živě, tak klidně pište a posílejte. Ale jinak přišlo spousta dotazů do toho dotazníku, tak já půjdu asi podle něho, ale úplně ráda budu, když klidně se přihlásíte, nebo kdyby i k tomu ještě něco jako bylo k doplnění, takže prostě zvednete ručku nebo klidně mi do toho skočíte, to je úplně v pohodě. Jo, tak jdem na to. První dotaz byl, letos jsem chtěla zvednout ceny za svatební focení, aspoň na tu průměrnou, co většina fotografů má. Bohužel zatím mě všichni, co poptávali, odmítli, loni jsem touto dobou měla obsazené hlavní termíny v květnu i červnu. Usilovně pracuji na webu, kontaktech s dodavateli, snažím se odlišit, ale moc mi to nejde. A teď nevím, co s tím, jelikož mi dochází finanční rezerva. Tak tam jsem jenom chtěla říct, že je hrozně důležité se na to kouknout jako komplexně, jaký je to portfolio, na koho se vlastně zaměřím, jaká je ta cena průměrná a jaká je ta, co byla předtím. A říkám si, že když loni za tu nějakou cenu a ty vlastně, jakoby, já to asi budu mluvit jako že si, protože nevím, jak to mám skloňovat v té češtině, měla ty poptávky, tak bych se teďka nebála vlastně jít zpátky klidně na tu původní cenu a pár těch svadeb si zkusit jakoby zarezervovat v té původní ceně, třeba 4-5, a pak, když už budu mít nějakou tu jistotu, tak začít zdražovat. A potom jsem si říkala, jako vlastně zdražit ty svatby na průměrnou cenu. Občas bývá vlastně takový nějaký jakoby to největší peklo, protože v té průměrné ceně je vlastně jakoby nejvíc těch klientů. A nejvíc klientů a nejvíc fotografů. A ty fotografové, ty klienti se vlastně jako rozhodují na základě té ceny. A tam může klidně i 500 jakoby hrát rozdíl v tom, jestli se pro vás rozhodnou nebo nerozhodnou. Nebo jestli k tomu nabízíte fotoknihu, nebo jestli k tomu nabízíte tištěné fotky, jestli jsou k tomu nějaký extra náklady. Takže vlastně jako zvednout to na tu průměrnou cenu občas je takový jako takový trap v tom, že jsme v té největší konkurenci. Takže i na tohle se podívat. A zároveň vlastně, co se týče toho zdražování, tak já jsem to psala i v tom jednom PDFku, tak neskusit jakoby zdražit nějak jakoby radikálně, ale začít jakoby postupně třeba s každou svatbou, že ke každý svatbě přidám třeba 500 korun nebo 1000 korun, ale aby to prostě bylo postupný a nebylo to, že najednou z 15 000 zdražím na 30 a jsem vlastně překvapená, že si mě jakoby nikdo nebude. Takže fakt jít jako step by step a zvykat si i sám jakoby na tu cenu. A zároveň, jestliže jsem fotila loni za nějakou cenu, tak je dost pravděpodobný, že letos mi budou chodit klienti, kteří jsou zvyklí na tu cenu, za kterou jsem jakoby fotila. Protože ještě nemám vybudovaný jakoby to portfolio a to podvědomí toho, že fotím za nějakou jakoby dražší cenu. Jo. To je taky prostě postupný krok. Jo, takže když budu mít klienty, řeknu, fotila jsem za 30 000, tak většina těch klientů, co mě třeba doporučují dál, nebo co ke mně budou fotit, budou čekat, že fotím za tuhle tu cenu. Jo, a najednou já jim pošlu třeba cenu za 50 000. My si vlastně musíme začít budovat jakoby ty nový klienty. Takže i na tohle. Je to takový jakoby komplexnější, ale teďka, jestli jsem v nějakém stresu, že nemám zakázky a že nefungují mi za tu vyšší cenu, tak bych se nebála jít zpátky na tu původní a zkusit si buknout pár svadeb tam a začít to zase jako budovat dál. Tak, další otázka je, asi vím od koho. Schválně si to poznám na vašem výrazu. Kati, mohla bys mi říct nějaký konkrétní případ, kdy ses na svatbách v minulosti snažila fotit fotky pro budoucí klienty? Co to třeba bylo? Jak ses na dotyčné věci koukala do té doby a jak ses je snažila zachytit potom? Tak, a vlastně, když jsem se snažila jakoby zdražit nebo jít pak dál na ty jakoby jiný svatby, tak jsem neměla to portfolio, ale ani jsem neměla vlastně jako buklý ty svatby do budoucna, kde bych si to jako mohla nafotit. Takže já, když jsem pak přišla na jakoukoliv svatbu, tak jsem měla v hlavě tu vizi toho, co chci fotit. Jo? Například do té doby jsem fotila hodně svadeb třeba na různých jakoby statcích nebo matrika nebo prostě takových těch normálních místech a měla jsem představu, že bych třeba jednou chtěla fotit na zámku na Bon Repos nebo na Chateau-Cely. A když jsem přišla jako na tu svatbu, tak jsem si vlastně říkala, OK, představ si, že jsi na tom místě, jsi na Chateau-Cely nebo jsi na tom zámku Bon Repos. Představ si, jaký typ nevěsty se tam bude jakoby brát a co ona by vizuálně chtěla vidět v svém portfoliu a zkus to vyfotit na téhle svatbě. Takže jsem dost často třeba vzala tu nevěstu na nějaký jiný místo, tam si mi dělala pár portrétů, třeba kytky nebo nějaký detail, šperku,
šatů. Prostě představila jsem si tu fotku, kterou by ta moje potenciální nevěsta chtěla vidět a snažila jsem se ji vyfotit na té svatbě. A musím říct, že tohle je jako fakt skvělý trénink, jako pro oko a pro nějakou kreativitu. A že tam si člověk fakt jako trénuje to oko. Jo, že na každý svatbě, fakt jako na každý svatbě můžete nafotit něco, co můžete v budoucnu použít pro toho vašeho klienta. Jenom je potřeba vědět už tu chvíli, co vlastně ten váš budoucí klient bude chtít jako vizuálně vidět, čím se potřebujete prezentovat. A pak na té dané svatbě to zkusit jakoby najít. A fakt se jako myslím si, že fakt na každý svatbě se tohle dá nějakým způsobem naplnit. A další otázka byla, jak se rozhodnout, zda je správný čas zvýšit ceny za své služby. A já si myslím, že určitě, když máte plný diář, nebo když cítíte, že máte jakoby hodně poptávek, tak je určitě jako na čase zvýšit ty služby, ty ceny za ty služby. Potom určitě, když cítíte, že ta odměna, kterou za tu vaší práci dostanete, už vás tak jako nemotivuje, nebo máte pocit, že je to strašně náročný vlastně, jo, že jdete na svatbu, vyfotíte ji, upravíte ji a pak vám za to přijdou ty peníze, nebo předtím vám za to přijdou ty peníze a vás to už vlastně jako nemotivuje nebo netěší, protože to množství té práce zatím je daleko větší než ta částka, která vám přijde. Takže tam určitě a zase jako já si myslím, že postupně a pořád jakoby zdražovat, jo. I inflace se děje pořád, takže i v těch našich službách bychom měli být schopní furt trošku zdražovat. Technika je dražší, všechno je jakoby dražší. Takže správný čas zvýšit ceny skoro kdykoliv, bych řekla. A Kačí, chtěla jsem se zeptat na tvůj workshop, zda ještě možná se přihlásit, o čem přesně bude. Jo, určitě do pátku je možný se přihlásit a už tady vidím holky, které tam budou, strašně se na vás holky těším. A určitě bude právě jako o těchto tématech, ale daleko jako hlubší. Bude to o vašich otázkách, bude to, že každá bude sdílet to, kam se vlastně chce dostat, jaký je ten klient, kde chce mít ty ceny a budeme si vlastně tvořit tu cestu, jak se tam společně dostat. Takže hodně hluboký všechny tyhle ty podnikatelské témata a budeme se bavit i právě o svatebním dni, ne jak ho fotit, ale jak k němu jakoby přistupovat, aby se tam už to portfolio tvořilo, aby se s ním dalo pracovat dál a podobně. Takže hodně individuální, hodně intenzivní. A další otázka byla, mě by zajímalo, co všechno by měla obsahovat moje nabídka, kterou budu zasílat agenturám. V současné době to mám tak, že posílám personalizovaný soubor snoubencům, kde mají napočítanou cenu včetně všech nákladů, což agentuře poslat nemohu, protože to bude pokaždé jinak. Jak to tedy vypracovat? Napsat pouze základní ceny bez nákladů a jak je to u agentur s provizemi a jak s nimi počítat v nabídce. Děkuji za odpověď. Tak, co se týče té nabídky těm agenturám, tak já bych se jakoby nad tím zamyslela úplně jako z nějakého totálního nadhledu. A to znamená, mám agenturu a můžu s ní mít nějakou svatbu, třeba kdekoliv v Čechách. Kolik by ta svatba stála? A takovou cenu bych jí nabídla, jako poslala včetně těch jakoby nákladů. Jo. Protože tam jde o to, že my chceme té agentuře ušetřit hlavně čas. A ne, že jí pošlem nějakou cenu a pak si ještě budeme vyměňovat 4-5 e-mailů, kolik tomu bude stát. Doprava, ubytování a, a jiný náklady. Takže bych se zamyslela, když třeba řeknu, jsem z Prahy a ta svatba bude na Moravě, kolik celkově ta svatba bude stát včetně nákladů. A tuhle tu cenu bych poslala té agentuře. Snažila bych si to udělat fakt jakoby co nejjednodušší. Takže nějaký takový jako flat fee prostě pro celou tu vaší svatbu. A co se týče té provize, tak některé svatební agentury si je berou, některé si je neberou. A ty, co si je berou, tak je to většinou zhruba 10% z té celkové ceny. A jestliže ta agentura vás doporučí a ta zakázka je fakt skrz tu agenturu, tak si mi přijde úplně v pohodě jim vlastně tu provizi jakoby zaplatit, protože bez nich bychom tu zakázku neměli. Takže počítat i s tím, že když nastavuju tu cenu, tak 10% z toho bude té agentuře. Jo. Takže například budu chtít, já nevím, fotit za 45 000, teďka vím, že 5 000 třeba budou náklady, protože budu muset jet přes celou republiku například, takže pošlu cenovou nabídku za 50 000 a budu počítat s tím, že 10% z toho bude té agentuře, takže jsem na 45 000
plus nějaký ty náklady, co jsme si řekli. Jo, takže takhle si to nějak spočítat. Ale té agentuře už bych rovnou poslala vlastně celkovou částku. Ušetřit jí fakt co nejvíc práce. Teďka já jsem byla na jedné konferenci ve Španělsku a právě tam vystoupila jedna svatební agentura. Tam se právě bavilo o cenách a ona si jako stoupla a říká, že největší jako pain, největší jako stres pro ty svatební agentury je to, když poptávají ty dodavatele, že s nima musí jako si vyměnit několik e-mailů v kuse. A že je to stojí strašně moc času. Že oni, třeba když jim přijde poptávka od klienta, tak oni potřebují zareagovat strašně rychle s tím, že tady je že přijde ten klient a chce vědět, jaká je cena fotografa, tak pro tu agenturu je strašně stěžejní, že hodně rychle dokáže odpovědět, jaká je cena toho fotografa, včetně všech nákladů. A kdyby měli čekat na to, že vás poptají, oni vědí tu cenu za to fotografování, ale kdyby měli ještě čekat, než jim k tomu vypočítáte jakoby náklady na ubytování nebo na cestu, tak je to pro ně strašně dlouhý čas. Takže oni už potřebují vidět všechny informace najednou. Takže i pro vás si spočítat celkovou tu cenu, včetně všech nákladů. A myslím si, že i jako pro nás jako fotografy je to hrozně fajn, že my už to rovnou víme, že to nemusíš pro každou jako cenovou nabídku počítat znova. Protože to pak stojí, jako, to je pak strašně moc času a bude to ubytování stát 1500 nebo bude stát 1200 nebo bude stát 2000. Prostě jedna cena a jedu a šetřím si čas. Tak, co dělat, když klient řekne, že jste příliš drazí? Tak tam mi přijde, že to je úplně v pohodě v tom smyslu, že asi ten klient jako není ten ideální a nevidí tu hodnotu, nebo ne, že nevidí, ale není pro něj ta hodnota tak důležitá, jo, aby byl ochoten za ní zaplatit tu částku. A co se týče vlastně té ceny svatební, tak já to vnímám tak, že to není jenom o tom, jakou mám techniku, jaký mám zkušenosti a to, ale že vlastně my prodáváme i náš čas, je to služba. Jo, a když ten svůj čas věnuju nějakému klientovi, tak už ho nemůžu věnovat jinému. A tudíž se snažím ten svůj čas co nejvíc jakoby zužitkovat. I finančně, to dává jakoby logiku. Takže když řeknou, že jsou příliš drazí, tak řeknu jasně, hele, to úplně chápu, to je v pohodě. A mám určitě jako skvělý kolegy, kolegynky, který bych ti mohla doporučit a věřím, že to bude jako skvělý meč pro oba. Jo, takže hlavně si to jakoby nebrat osobně. Občas to jako může třeba zabolet jako z toho okolí našeho nejbližšího, že čekáme takovou tu validaci, jako že řeknou, ty, tak ta je hustá. Nebo to, a oni se koukají tak jako, že tak ona si za to říká takovýhle peníze za pár jako potek. Ale tam jsem se úplně jako naučila to vůbec jako neřešit, ani vlastně jako třeba se o tom nebavit a brát to, hele, to je můj biznis, za který dělám já respektuju tvůj biznis a ty prostě nejseš moje cílová skupina nebo můj cílový klient. Takže příliš dražší je úplně v pohodě. Ráda bych se zeptala, s jakou technikou fotíte a zda jste stále věrná stejné značce nebo jste přišla od jiné. Tak já jsem začínala s Canon, nevím, je tady někdo kanonista? Ludmila, super. A vlastně začíná jsem s Mark 2, pak Mark 3, Mark 4, na kterou fotím pořád, to jsou zrcadlovky. A teď mám i bezzrcadlovku R5 a tak to kombinuju. 24-50, 35-50 na detaily, potom stovka. A pak mám samozřejmě dva blesky, odpalovač, stativ a zase snažit se to držet nějakým způsobem co nejjednodušší na té svatbě, protože se zaměřovat na ten moment, než na to, jakou techniku k tomu zrovna teďka potřebuji a podobně. A my pak na workshopu i právě budeme probírat tady tu techniku, jako aby nám co nejvíc jako ulehčila tu mysl při té svatbě, jo? Že mít to všechno jako dopředu promyšlený. Hele, teď bude obřad a během toho obřadu se stane tohle. Na jaký vlastně ohnisko, nebo na jakou clonu to potřebuji fotit, nebo na jaký světelné podmínky. Jo, protože dost často a dost dlouho se mi stávalo, že vlastně já jsem byla jako překvapená tím momentem. I když jsem věděla, jo, bude obřad, to je jasný. Ale vlastně pak jsem si říkala, no jo, vlastně, tak teď půjdou uličkou, nebo jo, vlastně tohle. A já nemám připravený třeba ten objektiv, nebo nemám tu situaci dostatečně promyšlenou. Ale až na takový jako fakt jako hlubší úrovni, jo, že opravdu už přesně vím step by step, co se bude dít a jsem na to jako plně připravená. Tam si myslím, že to je hodně důležitý, že potom a tady někdo ještě se hlásí. To je hodně důležitý potom, že se fakt už můžeš jenom fokusovat na ten moment a na to, co chceš vyfotit a vůbec nepřemýšlíš nad tou technikou, nad tou clonou, jestli to máš dobře nastavený a podobně.
Mě by zajímalo, holky, jestli se třeba někomu stalo, že vám došla karta během obřadu. Mně se to třeba jako stalo, kdy jako v minulosti, jo, takový prostě detaily, který samozřejmě jako časem vypiluješ, ale prostě jsou to momenty, které se běžně na svatbách stávají. Jak, jo, teď jsem tady přeskočila otázka. Dobrý den, Katy, chtěla bych vám moc poděkovat za tu minisérii. Mě zajímá, jestli lze sjednotit profil, když jsem nejsem vyloženě svatební fotograf, ale hodně fotím i rodinné a newborn fotky. Hlavně tedy myslím feed na Instagramu. Tak tam bych si řekla, jako jestli opravdu tam bych si řekla, jako jestli opravdu jsem rovnocenně svatební, rodinný a newborn fotograf, nebo jestli nějaký zaměření jako převažuje. A na to bych se zaměřila. Jestli mám nějaký zaměření, co převažuje, na to bych se zaměřila. Já třeba fotím taky rodiny, ale nikam je nedávám, protože jakoby to moje hlavní zaměření jsou svatby a z těch svadeb mi plynou ty rodiny, anebo mi ty rodiny se mezi sebou tak doporučují, že není potřeba, abych měla nějakou reklamu na ty rodiny. Jestliže to máte tak, že opravdu se na všechno jako zaměřujete stejně, tak bych si jenom dávala pozor na to, aby ty rodiny a ty newborn fotky jakoby nezabíraly moc toho obsahu, protože nevěsty jsou trošku specifický v tom, že oni většinou ještě nemají děti. A když nemají děti, tak a mají teďka plánují tu svatbu, tak oni jsou úplně jako all in v té svatbě, chtějí vidět ty nevěsty, ty inspirace, chtějí se tam sami sebe v tom vidět. A úplně ještě nechtějí jako vidět děti, protože to je teprve čeká. Jo, to teprve přijde. Až se vemou, tak budou chtít vidět ty fotky s těma dětma. Takže když do toho kombinují ty rodiny a ty newborny, tak jenom si dát pozor, aby to nepřeválcovalo ty svatební fotky, takže nějak to dobře namíchat. Ale myslím si, že je to úplně v pohodě, když se někdo věnuje všem těmhle žánrům, tak to klidně nechat propojený a rozhodně žádný jako dva účty a takhle si myslím, že to není vůbec potřeba. Jak velkou roli by měla hrát placená reklama? Organicky poptávky získávám, ale chtěla bych jich víc. Tak, jestli organicky získáváš poptávky, tak bych dělala, a chtěla bys jich víc, tak bych dělala víc to, co děláš organicky, protože ti to nějakým způsobem funguje. Já jsem placenou reklamu nikdy neměla, takže nemůžu úplně říct, ale mám pocit, že ta placená reklama působí tak, jako že nemám dostatek zakázek a že spíš přiláká ty klienty, kteří se rozhodují na základě ceny. Jo, a tam už je to takový zase, jo, že je větší konkurence a řeknou si, a tahle má knihu, tahle má tisky, tak si vemem tuhle, protože je o tolik levnější a podobně. Takže ty peníze, co bych si investovala do té placené reklamy, bych spíš investovala do toho času a dělat organicky víc to, co děláš, anebo si třeba zorganizovala nějaký focení, abys měla zase nějaký další fotky a ukazovala je. Jo, takže bych spíš šla touhletou cestou, než ty peníze utrácet za reklamu. Nemám pocit, že bych někdy jako klikla na placenou reklamu u svatebního fotografa. Takže, takže tak. Jaké bylo tvoje proč? Jsi chtěla začít fotit svatby v zahraničí nebo v jiné zemi, kde jsi bydlela? Jo. Tak my vlastně už jako hodně let bydlíme v zahraničí, už skoro 15, ale s nějakou přestávkou, kdy jsme byli v Čechách. A já, když jsem začínala fotit, tak jsme žili v Paříži zrovna 2 roky. Můj nejmladší syn měl 6 měsíců, když jsme se tam stěhovali. A tam nějak jsem tomu jako propadla, že bych možná zkusila fotit a nevím proč, ale svatby byla jako první úplně moje volba. Ta mě úplně jako uchvátila. A tenkrát fungovala dobře platforma creativelife.com, nevím, jestli někdo znáte, ona je furt aktivní, jsou tam jako free fotografické kurzy a fakt tam toho jako nabízejí hodně, www.creativelife.com. A v té době tam běžela série 30 dní svatební fotografie s jednou fotografkou a já jsem to tam tenkrát fakt jako studovala hodně, úplně jsem tomu propadla. Takže od začátku vlastně tu inspiraci jsem jako čerpala v zahraničí a i teďka jako vidím vlastně, jaký jsou tam možnosti, tak je to skvělá inspirace vlastně v tom se posouvat dál, takže i to byla jako přirozená volba, že mě to tam jako táhne i tím, že žijeme v zahraničí a zároveň ta další věc je, že třeba v Čechách jako ty možnosti máme jakoby omezený v tom smyslu, že nějakých jako fakt takových už top svatebních míst, kde se konají tyhle svatby, tak je jich třeba 5, maximálně 6. A pro fotografa, který by měl furt
permanentně fotit na jednom a tom samém místě, tak samozřejmě ta motivace jakoby klesá a už po čase jako jí ztrácí. Takže i to je důvod. Já si myslím, že to je naprosto přirozený, že chceme růst, poznávat nový místa, poznávat nový lidi, z té kreativní stránky prostě zkoušet něco nového a tady v té chvíli jako je to zahraničí jasná volba. A co mi přijde zajímavý třeba, jestli někdo z vás bydlí na blízko hranic, tak fakt jako se kouknout za ty hranice a říct si, tyjo, tak já mám tady kousek, Kačka má kousek určitě možnost vycestovat, tak si říct, OK, tak možná bych mohla zkusit tenhle ten trh, nebo co mě vlastně jako by láká. Ale samozřejmě jako potom fotit svatby v zahraničí, tak to už je zase úplně nová story, kdy prostě buduju si to svoje podvědomí na úplně novém trhu, kde nikoho neznám, kde je to daleko, kde řeším spousta neznámých, spousta stresu takže to už je zase úplně jako jiná story. My se taky s holkama o tom budeme určitě bavit na workshopu, protože vím, že spousta z nich chce vycestovat a chce začít fotit svatby v zahraničí. Další otázka je, jakou cenu si myslí, že by se měl říkat fotograf, který je na trhu 4 až 5 let? To je zajímavá otázka. Uh, takhle, není žádná jako přesně daná cena, ale dokážu si představit, že když jsem na trhu 4 nebo 5 let, tak už jsem jako zavedený fotograf, který má jako nějaké zkušenosti a potřebuji, aby mě to focení živilo, tak bych si představovala, že aspoň těch 40 000 za tu svatbu by bylo fajn, aby to jako dlouhodobě bylo udržitelné, aby mě to bavilo, aby mě to uživilo, aby to uživilo moje náklady, náklady na techniku a podobně. A jestli potřebuji 4 nebo 5 let se na tu částku dostat, to určitě je individuální otázka. Myslím si, že to strašně záleží na talentu, ale po 2 až 3 letech si myslím, že člověk je schopný si ten biznis nějakým způsobem takhle jako vybudovat a posouvat dál. Vlastně v tom PDF-ku o cenách, tak tam jsem vlastně psala nějaký ty finanční rozhraní, jak se pohybují ceny v Čechách. A myslím si, že těch 40 000, 30-40 000 je takový jako fakt průměr teďka, protože všechno se jako hodně zdražilo, i svatby se hodně zdražily, takže od 40 vejš bych se snažila potom to po těch třeba 4 letech už jako plánovat ty ceny dál. A věřím, že je to možné. A potom, holky, teď mě napadá, jestli máte nějakou otázku někdo. To je takový vždycky ticho nastane. Co? Hmm. Kačenko já mám, ale já bych chtěla, abys to projela nejdřív všechny ty, co tam máš připravený. Jo, tady mám, jo, tady bylo ještě doplnění otázky. Ještě doplňuji, co byly tvojí vnitřní motivací, proč jsi chtěla fotit svatby v zahraničí, jaké bylo tvoje proč? A jo, a tak to jsem jako říkala, to proč je jakoby že se v těch svatbách jakoby dá růst, že můžou krásně nás jakoby uživit, poznávat nový lidi, poznávat nový místa a vlastně jako učit se dál v tom oboru, co je možný, protože ten obor se pořád jakoby vyvíjí a asi i to tím, že žijeme jako pořád v zahraničí, tak je to pro mě jako přirozená volba tím, že jsme jakoby takhle venku. Další otázka je tam. Katko, děkuji moc za tuto minisérii. Připravuješ ještě nějaký další série, je možné někde zůstat s tebou v kontaktu. A teďka žádnou sérii asi nepřipravuju. Doufám, že to bylo jako přínosné, že to mělo smysl, ale určitě nějaký další věci, jo. A tím, že jsme v tom mailing listu, tak určitě dám vědět, musím to ještě promyslet. A vlastně za chvíli taky už bude čas se připravovat na tu sezónu fotící. Holky, mě by zajímalo, jak vypadají vaše svatební sezóny 2025, jak to vnímáte? Rok 2024 byl jako velmi náročný pro spousta fotografů, takže jestli třeba jste neměli tolik svadeb nebo poptávek, tak je to v pořádku, protože celosvětově byl takový jako dojezd covidu toho, že se vyplejtvaly ty svatby, který nebyly v covidu a zároveň nebylo tolik jako zasnoubení a teďka už by to zase jako se mělo trošku rozjet. Což mi přijde taky jako důležitý vlastně si o těchto věcech povídat, protože když si o nich jako člověk nepovídá, tak má pocit, že sám jako je v tom, že nemá žádný poptávky a že už o něj nikdo nestojí a není dost dobrý a nedaří se mu a pak vlastně zjistí, že spousta kolegů řeší úplně to samý. Tak jestli chcete někdo
něco nezdílet. Já vás tady nechci mučit. Já A nevím, jestli to, jde to slyšet? Ahoj. jo, jo, Kamčo. Já mám zaplý mikrofon, tak jsem to, já jsem ho tady neuměla ani vypnout, tak jsem nechtěla ničím rušit, ale já nevím, jak jsou na tom holky, já teda mám za sebou jako loni první svatební sezonu a měla jsem jakoby jenom 2 svatby a Mhm. jednou, kde jsem byla jako dvojka, takže já úplně jako nemůžu mluvit z nějakého dlouhodobého hlediska, ale asi jsem si jako řekla, nebo jsem si myslela, že nafotím třeba 2 hezké svatby, jednu v srpnu, jednu v září a že jsem tam to tak jako nabalí nevěsty a už jsem jako věděla, že asi hodně jich má třeba jako z léta už někoho zarezervovaného, ale jako poptávky jako chodí, ale bojuju jako pořád s tím, že ty lidi se právě jako už neozvou a jsou ve mně jako otázky, jestli je to jako ta cena, nebo jestli je to portfolio, co to jako je. A musím říct, že jako já se snažím všechno dělat třeba organicky, jak jsi mluvila i ty, nebo tak nějak jako přirozeně, ale zrovna třeba i jak jsi mluvila o té reklamě nebo takhle, tak jsem to teď jako zkusila poprvé a úplně jsem si říkala, jak jsi řekla, že to zase přitáhne ty stejný lidi, kteří řeší tu cenu. Takže jsem vlastně v tom pořád začarovaném kruhu. Jo, Mhm. že vlastně já jsem v pohodě s tím, jako s tou cenou a tady jako s tím a pak jsou lidi okolo mě, kteří řeknou, no jo, ale prostě nemáš svatby, nemáš zakázky, tak prostě musíš zlevnit, nebo dej tu reklamu. Mhm. A pořád se to jako víš, jako že se to ve mně furt točí takový to, jak to vlastně teda dělat, protože jako když se podívám sama do sebe, tak jsem s tím v pohodě, jak to mám, ale nejsem v pohodě s tím, že ty zakázky, jakoby nemám ty svatby a v dubnu mi končí mateřská, mám vlastně 2 malé Mhm. děti Mhm. a ještě co mě třeba spojuje s tebou, to jsem jenom chtěla říct, jako že taky žiju se sportovcem a nevím, jak to bude. Nevím, co bude vlastně v dubnu, co bude jako s jeho kariérou a jestli se budeme zase stěhovat a mě končí mateřská, takže jsem v takovém bodě, že fakt mám jako strach, že jako co budu dělat. Mhm. Takže jenom tak nechci to rozvádět, takže tak jako jsou ve mně. Jo, no mě kam mi napadá jenom k tomu třeba, jestli ti ty poptávky chodí, tak možná by bylo fajn se podívat na to, na tu odpověď, ne v tom smyslu, že by byla nějaká jako špatná, ale i co bys třeba mohla v té odpovědi ještě změnit, aby si od nich dostala třeba i jenom tu odpověď, vybrali jsme si někoho jiného, nebo Mhm, to. A občas tam docela funguje, že ty ten e-mail zakončíš nějakou jako otázkou, na kterou oni třeba by mohli chtít reagovat. Jo? mhm, Že třeba se jich zeptáš, nevím, teďka jo, třeba. Máte už vybraný svatební místo, kdyby ti třeba nenapsali, kde se budou brát. Nebo přemýšleli jste už nad tím, jaký bude harmonogram vašeho svatebního dne. Nepotřebujete s tím nějak pomoct. Jo, záleží zase, jaký je mhm, typ té povtávky. Jo? Nebo chtěli byste vidět třeba celou svatební galerii, protože jsem fotila svatbu v podobném stylu. Prostě cokoliv tě napadne k té poptávce, jakoby, jak je vlastně jako zaujmout, aby se ti chtěli jako ozvat dál a chtěli s tebou dál rozvíjet tu konverzaci. mhm. Děkuji. A potom si říct, hele, jestli třeba se to nepodaří, že v létě nebudeš mít jako dost zakázek, tak si zkus naplánovat nějaký focení svoje. Prostě, aby ses udržovala v té energii a je vlastně v kontaktu s těma lidma z toho svatebního oboru. Mhm, Protože je lepší, když si budeš fotit něco pro sebe, než když budeš sedět doma a dumat nad tím, proč ty zakázky nemáš. mhm, A budeš si aspoň tvořit nějaký portfolio, trénovat a podobně. mhm. Dobře, děkuji. No možná. Marké tady něco píše. Klárka, chystáš online kurz. A Péťa, jak jako řešit porovnání s ostatními? Uvědom si, že každý má svůj timing a někteří fotografy jsou na scéně dlhší jako já, ale nevím si pomoct a přestat porovnávat svoji práci s druhými. Jak se tomu vyhnout? To je opět skvělá otázka, Peti. Zkus to brát tak, uh, že to bude jako pro tebe spíš motivace, jako by ty druhý, že si třeba řekneš jako hele, tak to je vlastně jako úplně skvělý. Mohla bych to zkusit taky nafotit a zkusit si to třeba naplánovat. A nebo jestli je někdo vyloženě, někdo, s kým se srovnáváš a vlastně jako dává tě to down, tak prostě toho člověka přestaň sledovat a zaměř se fakt jenom na tu inspiraci. Já jsem jako, potom, když jsem se rozhodla, že změním směr té značky, tak já jsem úplně přestala všechny sledovat a začala jsem sledovat jenom ty, který byli tam, kam jsem se chtěla dostat, aby to pro mě byla jako motivace, ale abych viděla i ten směr, jakým oni jdou, jaký dělají kroky, co je trendy, co potřebuju udělat a podobně. A vlastně
pro mě v tu chvíli vůbec nebylo relevantní, co dělají ty ostatní. Bez ohledu na to, jak v tom byli třeba jakoby úspěšní, protože jsem si říkala nějakou svoji cestu a to. A potom, nebo když to třeba ve mně vyvolá přesně nějaký takovýhle pocit, říkám si, ježiš, tak to nevím, to neumím, nebo to je prostě skvělý a to, tak si říkám, OK, tak možná bych to taky mohla zkusit, ale chci to vůbec vlastně zkusit, je to to, co chci fotit, nebo to zrovna ve mně vyvolalo nějaké emoce. Takže zkusit se na tohle podívat, ale je to úplně jako legitimní věc, kterou řeší úplně každý. To jsou prostě sociální sítě a to no. Markétka, určitě se holky nebojte ozvat po pár dnech, to je skvělý. Jo, určitě jako follow-up, když klient neodpoví. Párkrát už se mi stalo, že jsem se třeba po 3 dnech ozvala a normálně jsme navázali dále, jen byli busy. Jo, Marka, to je úplně skvělý, že to píšeš. Určitě follow-up po tom e-mailu. Když je to zakázka, která vás jako fakt zaujme, že byste ji chtěli fotit, tak určitě, a oni se neozvou, tak se jim určitě ozvěte dál. Mně se tohle to stává úplně s jiným typem zakázky. Já třeba tady v Tyrolsku jako fotím hodně rodiny, které sem jezdí na dovolenou, jo, z Ameriky nebo to. A oni třeba napíšou, že by chtěli vyfotit rodinu, já nevím, za půl roku, až přijedou na dovolenou a třeba se neozvou. A vždycky, když se jim ozvu zpátky, jestli ten e-mail dostali, tak mi vždycky napíšou, jo, sorry, my jsme byli mezi, můžeme se prostě domluvit dál a booknout to focení. Takže většinou, když posílám ten follow-up, tak tam napíšu, že bych si chtěla jenom ověřit, jestli dostali e-mail a jestli nemají nějaké další informace, otázky, se kterými bych jim mohla pomoct. A Klárka se tady ptá na ten online kurz. Holky, v létě jsme udělali takový backstage, jako ze svatby jsme natočili, takže teďka je nějakým mým cílem to sestříhat do nějaký podoby, ale vůbec tomu nemám žádný detailní informace, který by vám teďka mohla říct, ale určitě, až to bude ready, jestli to bude ready, tak se to dozvíte. Tak, holky, máš ještě někdo nějaké otázky? Tak já bych se ještě zeptala, Vykládej. vlastně když jsem teda nefotila, nebo takhle, já jsem v životě fotila asi 2 nebo 3 svatby, ale je to fakt historie, jo. Takže jako nějaký zkušenosti mám, ale ani nevím, jestli by se dalo něco použít do portfolia, takže dejme tomu, že stojím na bodu 0, tak znamená to pro mě třeba to, že musím teď jako jít fotit právě s někým se domluvit a jít dělat teda druhýho svatebního fotografa a odfotit to celý prostě třeba zadarmo, jako fakt 3 svatby, protože zase ta investice času, že jo, a všeho je tak obrovská, že si říkám, jako jestli to funguje fakt jenom takhle, abych se dostala k tomu portfoliu případně, nebo jestli je napadá nějaká chytřejší cesta. Hele, já si myslím, že je to kombinace, jo? Že určitě bych šla jako second shooter. To je prostě totálně skvělá zkušenost. Já často, ne často, ale každý rok minimálně jednou jdu někomu pomoct, kdo už je dál než jsem já. A vždycky je to úplně skvělý, protože ten second shooter ještě ke všemu má extrémně jako výhodu v tom, že ta hlavní zodpovědnost je na hlavním fotografovi. Zachytit všechny takový ty hlavní záběry. Jo, a ty si tam chodíš a tak si zobeš, ty máš nějaký úkol, ale zobeš si, jo, takže let's kdy prostě kreativně úplně skvělý. Vidíš, jak pracuje ten hlavní fotograf, spadne z tebe zodpovědnost za nějaký editing, takže určitě bych šla jako druhý fotograf. Když začínám a nikomu se nabídnu, tak mi přijde úplně v pohodě tam mít zadarmo, to jsem taky určitě absolvovala několikrát. A vždycky to pro mě jako byla dobrá zkušenost. Takže možná si spíš jenom vybrat, komu půjdeš jako asistovat, aby si ty z toho něco jako odnesla. Když ne peníze, tak aspoň prostě zkušenosti, no hlavně zkušenosti. Ale potom, určitě bych nezůstala u toho, ale určitě bych jako si plánovala svoje focení. Holky, i teďka v zimě se dá dělat krásný svatební focení. Vemte si někoho do ateliéru, stačí jenom nevěstu, to nemusí být nic velkého. Nafojte si kytky, nafojte si nějaký bridal portrait, jo, takže portrét, prostě cokoliv, co bude, uh, co když ten klient uvidí a bude to spojovaný jako se svatebním tématem, šaty, bílá, šperky, květiny, tak to má smysl do toho portfolia. Takže i teďka si určitě můžete něco pro sebe jakoby nafotit. Takže second shooting, říkali jsme něco si nafotit pro sebe. Určitě bych se nebála ozvat se nějakým svatebním místům, když začínáš, že by si prostě, že začínáš a jestli tam nemají nějaký klienty, který by se jim mohli hodit třeba za nižší cenu. Já jsem celou svou první svatební sezonu odfotila za 5 000 korun a
bylo těch svadeb asi 16. Dobře, na konci už za 8, jo, ale to byla taková škola jako zkušeností, jo, nebyl tam žádný tlak, takže určitě tohle Kláry bych do toho takhle jako by šla. Dobře, děkuji moc. Tak, Kačka. Já jsem jenom chtěla ještě na tohle reagovat, protože vlastně to, co říkáš, je jako pravda a vlastně já jsem to zažila loni, protože jsem měla nejhorší svatební sezonu a měla jsem jenom jednu svatbu a právě jsem si říkala, tyjo, tak jako co budu dělat, tak buď tady můžu sedět a říkat si, jak je to jako strašný, že mám jednu svatbu a co budu dělat a kde si, co si, anebo jsem si právě říkala, tyjo, tak prostě oslovím tady nějaký fotografii, investuju teda ten svůj čas, který je teda pro mě drahej, ale vybrala jsem si prostě 3 fotografy, se kterými jsem byla právě jako druhý fotograf na svatbě, abych zase jako se nějak jako oživila a dostala se prostě na svatby, kam se třeba normálně nedostanu. A musím říct, že ta investice časová, byť jsem tam fotila zadarmo, ale prostě bylo to fakt jako skvělý, takže určitě jako doporučuju. A pak jsem právě dělala ještě na podzim editoriál a taky to bylo jako skvělý, takže prostě když jako nemáš ty svatby, tak bych určitě do toho šla, protože přesně jak říkáš, Kači, když jako jsi v tom mindsetu a jsi vlastně v tom, že jako fotíš a kreativně prostě jako tvoříš, tak se to pak nějak jako hezky jako propojí a je to super. A právě třeba i jak jsi zmínila ten ateliér, tak jak si stavím webovky, tak mi tam právě chybějí nějaký záběry a říkala jsem si super, to můžu nafotit v ateliéru, takže teď právě budeme na konci ledna ještě fotit jako v ateliéru nějaký záběr, aby se mi to hodilo. Takže Klárce jako doporučuju a můžu potvrdit, že to jako tato cesta je fakt jako super. To je super. A mě teď napadá, Kačí, i s tím ateliérem, jakože většina nevěst, 95% nevěst se připravuje v nějakém pokoji, jo, kde není to venku. Takže i ten ateliér, když to nebude úplně ten nejlepší, že bude totálně světlej, ale i to třeba ty podmínky budou trošku stížení, tak je to skvělý trénink na tohleto, jo. Protože jestli jsem se něco učila ten první rok té svatební fotky, tak to bylo vidět světlo. To byl jako alfa a omega toho, abych kamkoliv přišla, tak jsem dokázala jako vyhodnotit to světlo. Tak, počkej, tady jsou nějaké otázky. Tak ty holky, letí nám čas. Jo, Katko, když jsi zmiňovala, že jdeš někomu jako second shooter, někomu, kdo jde dál, nabídneš se ty sama. Tak, třeba, to bylo 2017, 2018, tak jsem byla v jedné skupině na Facebooku fakt jako už jako high level fotografů světových a hledali second shootera. Oni to tam vždycky jako vypsali a teď tam prostě bylo jako bambilion prostě lidí, kteří by šli. Ale zároveň si myslím, že to nebylo tak jako busy, jako je to teďka, že každý je ochotný kamkoliv jako jet. Jo. Bylo to ještě takový jako ne tak profláknutý. A tenkrát vím, že na úplně top světová fotografka, která je stále jako velmi na špici, hledala a že mi odepsala. A měli jsme spolu i jako call. Já byla úplně jako nějaká svatba někde v prostě, teďka to byla Francie nebo Itálie, no prostě jako over the moon, jako já říkám, že tomu vůbec jako nemůžu věřit. No a pak se stalo to, že ona zjistila, že tam napsala špatný měsíc, že to nebylo, ona napsala July, ale myslela jako August, ne, a já už jsem tam měla jako svatbu, takže jsem z toho byla jako fakt jako hodně zklamaná, že říkám, do prči, to není možný, prostě takhle daleko jsem se dostala. No ale mi asi to bylo jako míněný, že se to má stát, tak chvilku na tohle dal jiný fotograf. A já jsem mu napsala pod to vlákno na tom Facebooku, že prostě jakoby můžu a pak jsem mu napsala ještě jako privátní zprávu. A, a on se mi neozval, což je dobrý, teďka se k tomu vracíme, i co psá Marke. No a by the way, tak jsem mu jako za týden napsala, že hej, and by the way jsem ti jako psala, jestli by si jako měl zájem, že má jako to. A on že ježiš, fakt si mi psala, že super, jasně, pojďme se dohodnout. Takže takhle jsem se jakoby tenkrát poprvé nabídla sama a bylo to úplně skvělý. To bylo jako, já jsem měla na svatbu před 5 lety, kdy on si říkal 15 000 jako dolarů. To bylo pro mě úplně jako, že nechápu takovýhle částky, že si někdo vůbec může říct, že to někdo zaplatí. A ještě větší surprise byl ten, že když jsem tam jakoby přijela, tak on mi prostě řekl, hele, ty budeš fotit tohle, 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 vyfotíš celýho jako ženicha přípravy a tohle a teď já jsem úplně koukala, jsem čekala, tam budu nosit tašku a on mi prostě dal do ruky foťáka jako foť a dost velký jako část té svatby jsem odfotila a bylo to skvělé v tom, že jsem si jako uvědomila, že, jako, že to zvládnu, že to jde, že vlastně o co tady jde to, že on zvládnul si vybudovat biznis
a dostat se na tenhle typ svadeb. Ale že to není o tom, že by byl, jakože ne vždycky je to o tom, že by nám chyběly ty fotografické skills, ale o tom se tam jakoby dostat, získat toho klienta. A když už se tam dostaneme, tak to dokážeme vyfotit stejně dobře, jako to vyfotí třeba ten další fotograf. Jo? Že tam jsem si uvědomila jako tenhle rozdíl, že samozřejmě byl to Američan, Američani umějí dělat skvělý biznis, jsou tam dál, oni jsou o 2-3 roky dál, než jsme my tady, jo? Proto čerpáme tu inspiraci od nich. Ale tam jsem si vlastně jako uvědomila, jak je to hrozně důležité budovat ten biznis, jo? A že tam se děje ten největší rozdíl. Takže tam jsem se nabídla a potom tu a tam, když je potřeba, tak se mi třeba ozvou jako sami, ale to jsou vždycky jako kolegové kamarádi, jo, což je asi přirozený, že prostě se známe. A to je jako vždycky hrozně ráda, když mám čas, tak říkám jasně, hrozně ráda přijdu, ale říkám, to je maximálně 1-2 svatby jakoby ročně. Kačí, můžeš potom používat fotografii jako druhý fotograf, nebo je to spíš ze zkušenosti? To je strašně individuální a je to jako hrozně na domluvě předem a já s tím jakoby problém nemám, když si to jako řekneme jako dopředu. Když se mně někdo ozve, že mi chce jakoby pomáhat, tak to fakt beru, že chce ty zkušenosti a že je ochotný přijít jakoby zadarmo, být tam za ty zkušenosti a jakoby čerpat. A když já někoho oslovím, tak předpokládám, že je to normálně zakázka, kde já prostě tomu druhému fotografovi normálně platím, já mám svého druhého fotografa a většinu času jako nemám problém s tím, aby ty fotky použil, ale je to taky na domluvě jako s nevěstou a se ženichem. Není to jako jenom moje rozhodnutí. Ale myslím si, že to jako není problém a ještě vlastně, co se jakoby dělá hodně, i co vidím ve světě, že když to fotíš jako druhý fotograf a potom to někde publikuješ, tak by tam měla být ta zmínka, že jsi to jako fotila jako druhý fotograf, aby to bylo i clear pro tu nevěstu s tím ženichem. A Kati, jak jsi teď zmínila, že jako second shooter odpadá zodpovědnost za editing, to znamená, že upravuješ je jen ten první fotograf nebo odevzdává každý zvlášť. A většinou to je, že já tu kartu potom focení vemu a takhle dám tomu fotografovi a on si to všecko edituje sám. Já už prostě s těma fotkami jako dál nic nedělám. A když někdo spolupracuje se mnou, tak když to není, že si předáme kartu, tak je to, že třeba pošlou malý náhledy a já z nich vyberu fotky, který použiju a oni mi pošlou to vysoké rozlišení a už s tím taky jakoby dál nic nedělají. Pak si to maximálně upraví sami pro sebe, když budou chtít ty fotky použít. Katko, jak se stavíš tomu, že půlka fotografů zde včera hrozně haní právě editoriálové fotky, portfolio building a ten, sorry. No, tak to já se k tomu stavím tak, že vlastně každý tvoří svůj biznis a musí vědět, co je pro něj důležitý. Bez ohledu na to, co si myslí ty ostatní. A důležitý je jako zaujmout toho klienta, tu nevěstu. Takže jestliže si nějaký fotografové myslí, že to nemá smysl, v pořádku, jestliže vám to funguje, tak to dělejte dál. Jak se k tomu stavíte vy? Ludmila, to mě zajímá. Mně to třeba určitě jako hodně pomohlo, protože já před těma vlastně pár rokama tak jsem fotila takové přesně ty stodolové svatby, tady takové ty spíš jako kulturáky vysloveně a za hodně malé peníze a chtěla jsem jít spíš takovou tou elegantnější cestou. Takže jsem se vlastně dostala tehdy do kontaktu s jednou svadební agenturou, co právě dělala i ty editoriály. A navázali jsme spolu spolupráci, že já jsem jí s těma editorama pomáhala, vlastně zháněla jsem třeba některé dodavatele přímo, nebo byli jsme opravdu jako v úzkém kontaktu a třeba půlku práce na tom editoriálu jsem odvedla a opravdu s ní jako společně já. A díky tomu, že jsem vlastně potom s ní udělala hned v tom prvním roce 2 editoriály, tak mě na základě toho oslovily vlastně už nějaké nevěsty, které chtěly právě jako, že tady tou elegantnější formou jakoby svatbu na hezčím místě a už se to vlastně díky tomu rozjelo, takže mě to jako do začátku opravdu jako hodně pomohlo. Takže já si myslím, že je to opravdu jako skvělá cesta jít nějakým buď oslovením nějaké agentury na editoriál, anebo jak byla Kači, ty byla myslím u Svadební alchymie na tom
a Mhm. na tom vlastně workshopu nebo jakoby mentoringu, že si člověk vytvoří vlastně editoriál přesně podle toho, jaký člověk jako potřebuje v tom stylu právě, v kterém chce ty svatby fotit, což si myslím, že je taky úplně jako naprosto super jako varianta, protože ne vždycky třeba ty agentury mají koncept vysloveně takový, který třeba nám do toho portfolia sedne, takže i to vytvoření vlastně si toho svého přímo editoriálu je taky úplně, si myslím, že jako skvělá cesta. Jo, určitě, souhlasím. Souhlasím. Ale mě třeba, to už je tak jako hodně let zpátky, jo, tak byl takový trend, že fotografů, který říkali, že jako za žádných případě nebudou na svatbě fotit svatební šaty a nebudou fotit šperky a nebudou fotit dekorace, že to pro ně jako absolutně není důležitý a podobně. A je to úplně v pohodě. Jestli to není důležitý pro jejich nevěsty, tak je to úplně v pohodě. Protože jako každý je jiný, pro každý je důležitý něco jiného, ale já vím, že prostě třeba pro ty moje klienty je to důležitý, aby tam měli zachycený vlastně všechno během toho svatebního dne, aby když se na to někdo koukne, kdo na té svatbě nebyl, tak aby viděl, jak vypadaly šaty, jak vypadaly šperky, aby tam byl nějaký blízký jako záběr a podobně. Takže každý si to fakt musí přebrat podle toho, co je pro něj a pro jeho klienta důležitý a ne to, co říká jakoby většina nebo někdo jiný, kdo třeba vůbec necílí stejným směrem. Což se vlastně obloukem vracíme k tomu prvnímu PDFku a to je vlastně ta vize toho podnikání. Kam to chci posunout a co chci fotit a kolik klientů a za jakou částku a kolik potřebuji vydělat a podobně. No tak super, holky. Má ještě někdo nějaký dotaz nebo něco by chtěl pozdílet? Ne. No tak paráda, tak já vám moc děkuju. Krásně nám tady uběh čas. A přeju všem hodně štěstí s novou svatební sezónou. Ono se to překulí raz, dva a už to tady bude. A doufám, že vás i tam čekají nějaký krásný svatby, něco, na co se máte těšit. Co? Jo, Luci. Holky, a já se na vás tady těším, koho uvidím už příští týden. A s kým se teďka neuvidíme, tak určitě pak pošlu nějaký další info do e-mailu. Doufám, že jste to užili, tu sérii, že to mělo smysl, mě se to hrozně krásně tvořilo. Jo, Kačí, díky. Já úplně nejsem pisatelka a ta čeština mi někdy dělá teda šílený problém, ale musím říct, že se to docela sedlo a že i ty témata, Eliška, děkujeme. Já děkuju, že i ty témata vlastně mi přišly takový jako nejdůležitější vypíchnout. Opravdu ta vize, portfolio, cena a spolupráce s těma dodavatelema, hlavně teda ty svatební agentury. Holky, a kdybyste měli jakýkoliv dotazy ještě, tak buď klidně do toho formuláře nebo do e-mailu a určitě to klidně můžu pak jako i zpracovat do nějakého toho mailingu, ať to pomůže co nejvíc holek. Protože tohleto šerování vlastně má největší smysl, že si tak jako řekneme, jak to máme a nejsme na to sami, protože tam občas té svatební fotce tak jako je, nebo v tom solo podnikání. Tak jo, tak moc děkujem. Je tady holky píšou. Tak díky moc, hele, mějte krásný den. Ahoj. Ahoj, Ahoj děkuji. holky.